přesilný plek. Já klidně můžu jít oporu, jediný co nám dělat, dostanete se co nejvíc dozadu a zpátky na to. Jo, takže co nejvíc sedáš do toho široký plek. Jo, vrací, já jsem to dotáhnu někde tady, jo, po vlastně těch třísel, vrací se zpátky, klidně pána tu bavě, co nejvíc dopředu teda. Jo, dostaneš se vzadu, kluku tam vydržíš, dostaneš se dopředu, zase tam hnilo vydrž. Jo, předtím. Jo, jdeme úplně do lehu. A pořád máš natažené paže, teď tě drží, vracíš zpět.